Najdi nějaký to, najdeš nějaký hovado, vyjde do cesty. No, co to je, to je pěkný. Bazény, tady hele, sauny, bazény, vole, kde to je? To je ono, tady. Já už se šťavně nevyšplouchat, ty vole, protože to tělo by se pěkně uvolnilo. Třeba do sprchy. Už je to tady. Tam nějaký nervák za náma. Taxikář, vole. No jo, taxikář. Tak co, jako já ji nezajedu, ne, ty vole, ty babu. Jo. Třeba jich tu mají dost těch ženských, To je ale její volba. to škoda, ty vole. Každého člověka. Na Tady vpravo? doprava. Jo. Ale vyfoť si, budeš v Londýně. Aha. Jsem dali z Londýna. Radši nefoť, aby si nemysleli, že jsme jeli rád do Londýna. To je postava. Předpokládám, že ta cesta hlavní bude plynule navazovat a povede lehoučce doleva. 45 stupňů doleva na konci tady té roviny. To víš. Mám to trouby? Aby se pak nezběhlo 10 dalších těch, kterým jsem dělal. Ukrajinců, vole, ty splet lekce. Ty vole, těch taxikářů. Ty krás. Tady je Tady je trh. nějaký bazar. Tady bych se chtěl nějakému taxikáři dostat do ruky, ty vole. Tady je trh, oši. Když vemeš, jaká to je džungle u nás v Praze, to musí jít tady. Ty. No. Ty To by taky nemusela Musí být jít zloději, ty peněženka. vole. Oši, tam je Targovla, vole. Tam vás asi oberou, vole. Lehce, o něco. Z toho místa dál. Nestříhne to doleva. Jo, tady my pojedeme doleva. Zonderfahrt, ty jo. Tady jo, nahoru. Jo. Já musím natočit, jaký kurvy já mám kamarády. Ty vole, ještě to není skleněná podlaha, já už se posral. To je tohle těch 100 metrů. Krávo, to je tak 60 metrů. Ty vole, prej kopírovat terén. Jste takový Ty svině, vole, to je tam je strašný, takový ty vole. kokot, ty vole. V zimě tady asi mají taky sníh, ne? Nás nehoupejte s tím, než jim ráme ty vršky těch stromů. Ty vole, nerozoupávej to. To je hnusný, ty jo. Ty vole, normálně mám břicho. Já se dívám do té kamery, tam je to malý, tam to pozná. Tam to není tolik vidět. Vidíš ty vrcholky no, stromů. Vidíš ty vrcholky já tam v stromů. podstatě nic Tady nevidím. si rád pěší, to taky stálo za to. No, pozor s tím sportem zase. Ty vole, že bys to vzal na horským kole. Přijeli jsme jako želky. Tohle Nicméně sportovně přiznávám, že nápad jít do pěšky byla kravina. Jako. Myslím, že tady byste končili, ale tady do toho vole. Tady jo, Tady to je to bylo pro přesto jenom ke slopu. Tady to je pro kozy a pro kamzíky, ty vole. Tady to na kamzí. Asi jo. I když hoši nekřičte, až dojde elektrika, půjdeme dolů pěšky, vole, tak si to projdem. 22, jo, to bylo. To si myslím, že to bude jedině tak Vole, ono, kdyby to spadlo do toho docela, asi by to bylo v prdeli, ty vole. Co? to vejška jako Kdyby to nechali ty stromy pod náma, jak jsme vás pospadli do větví, ty vole. Nevím, do jaký vole. Třeba tady taky mají za stromy, To není opěrka, abys pak nemusel zase dolů, jo? Ty krávo, Davide, to je vejška. Ty vole, tady nejsou vidět ani hloupy z té vejšky, ty vole. Ty kráso, to je padák, to není možný. Ty vole, to je jak černá sjezdovka. Ale Jary taky. Co? Jary stažený koule mezi nohama, vole. Až mám tady takovýhle dva, o jeden ten. To by představak aspoň 7 drátečka, ty. Ty vole, a to lano je tady normálně křivý, vidíš to? Nebo to je tím sklem asi? Natržený je, jo, já vím. Ale Davide, ono se vůbec netočí to lano, ty vole. To je zaseklý. Jen si hraj. Ještě ty kulatý, když to spadne, se budeme koulat. No to jo, ty vole, to bude. Jak se to jmenuje ty v té kouli? Jak Ale tady mají kameru. Zrbinko. Tady nás sledujou, vole. No, když tak tady Dále měří to, ty vole, měří povězdnostní podmínky. No musí, ne? Ale dále ten fotbalový stadion, viď? Který? Ten Noválek. No, tady jsme na něj koukali, jak jsme Nikolem. Co? Jsou tamhle je zamočák, ten. Skopje, co? Ta hala
skupiny, tam je to samý skupiny. Tam jsou samý jako ve všem. Ale tady mají skopový národní jídlo, nebo? Jak to tu je? Je to možný. Ne, fazolový. Nebo nějakou fazulicu. Kavče bravče. Kavče bravče, no. Ano. To je bravčový s kavčem. Kafe si dáš a dobra hovězí, teda. Vepřový si dá. Bravčový je... Bravčový je vepřový. A kafe k tomu. Kafe musí. Kafe s vepřovým. To je národní jídlo tady, kavče bravče, jo. Ty vole, to je čím dál tím vejš, ty jo. Tu jít pěšky Davide, to vole. Já ono to asi bude muset jít pěšky, protože dolů nikdo nejezdí. Jo, jezdili dolů. Jo, jezdili. Kavče bravče jede. Dolů jedeš zadarmo. Tam to lano, jak se rychle točí, ty vole, tady to drží, tady to se ani nehne, ty vole. Podívej, jak tam to jede rychle, ty vole. To naše stojí, podívej. Já už to vidím, to je zajímavý. Jak se dostanou, ty vole, nahoru? Po svých. Tady je vedra. Není, už jsme nahoře. Hoši, už tam jedem. Už je to jenom 2 sloupy. My jsme u kříža. Co to teda je za pohoří? Co tady táhne, ty? Alpy. Tak před Alpy. A co to je za stromy tohle, podívej, ty kaštán? Není, co to je? Ale vypadá to jako kaštán. No ne, jako špatný tomáty, jako. Tady je cesta dole, pod náma. No. No jo, ale tak byla zavřená, tam je zákaz vjezdu. Ten zákaz. A kdybys byl na tom kole, že? To bylo frkorovou. Ale co to je za strom, Arnošte? Nevím, ale Vidíš kaštan to není, no. Ale je to pěkný. Ale má dlouhý takový listy to má. No hele, podívej. A chlupatý takový nějaký Dosyše. To je jenom druh? To by chtělo urvat nějaký ten? Vzorek. Vzorek třeba. Tak jsme by ti urvali, vole, ale kule. Dvoumetrovej, vole. Eifelovka. 2metrový vzorek. 2metrovou nějakou sazeničku. To bychom dali rovka. To je docela hustý výhled. Ty jak jáso. To je pěkný. Vidíš, že jsme jeli nahoru, to je To je jak ze Štědu, ty vole. To je dobře. Podívej, tam ta špička, jak je ještě to, vidíš to tam nahoře? Ty vole, to je ale smok. Tam je smok, ty vole, fakticky jenom bordel svinstvo. Ty vole, to je hezký golfový hřiště tamhle dole, veď? Nevydržel, vole. Davide, koukni se aspoň ne. Nevydržel, vole. To bychom posrali, ale. Davide, to nic nemáš. Jo, Davide, ale. Pojede dolů, tak... Davide, tady odpal 18, co? Ty, tam by bylo víčku dole. To bylo aspoň půl kilometru. Podívej, ty krásný... Ještě slovo a... Proč to hubu říkal? Co s tím? Ale podívej se, Davide, na ty malý paneláčky. Počkej. Točíš? Jo, točím. Toč, vole, krávo. Proč nepopojede ještě, ty vole? To je taky káš, ne? Jeden zapomněl troubit. No, tady se parkuje. No to víš, a uvidíme. No tady taky funguje. Ale ty vole, Jsme přijeli předtím tady odsaď, jestli se nepletu, jo. tam se nedostaneme tady. Já ani pohodě, jenom se orientuju. Takže my budeme odbočovat tady doprava. Ne? Pojedeme nádraží. No, ty víš kudy? Já jsem myslel, že takhle přejeme nádraží. Pojedeme doprava tady. Světelný. Vole, tady je docela masakr s tím ježděním, ty vole. To je teda. Uvidí, my pojedeme takhle kolem, ne? Má pochnou, vole, piče. A můžu i otevřít, aby jsem měl bez lidí. Tak